čas být tam na začátku posledního ze dnů antikapitalismu letošní rok. A dnešní program budeme zahajovat přednášku Martina Šavka na téma, jakou potřebujeme politickou stranu. Martin Šafek je v současné době studentem filozofie na Filozofické fakultě v Praze a zároveň členem Socialistické solidarity, dokonce jedním z nejdéle sloužících, abych tak řekl. A Martine, tě rovnou poprosím o tvůj příspěvek. Děkuji za slovo. Jakou potřebujeme politickou stranu? V Česku sílí nespokojenost se současnou politickou situací. Tato nespokojenost se vyjadřuje často tím, že lidé nejdou k volbám. Mnoho lidí na radikální levici volí etablované levicové strany ČSSD a KSČM jako menší zlo a mnohdy očekávají, že v případě vstupu do vlády podlehnou tyto strany vládnoucímu trendu neoliberalismu. Na radikální levici se ozývá volání po nové politické straně nalevo od ČSSD. Ozývá se však také skepse vůči politice vůbec. Rozšířený názor vím, ať bude na úřadě, kdo chce, stejně obyčejné lidi zradí. Jsou nějaké mechanismy, jak zajistit, aby vznikla politická strana, která by lidi nezradila? Problém se položí také jinak. Problém politické organizace je tak starý jako socialistické hnutí samo. Socialisté kvůli svému cíli změnit svět se vždy snažili organizovat se tak efektivně, jak to jen lze. Ale jaký je ten nejlepší způsob organizování se? Jak důležitá je organizace? Existují dvojí struktury strany, jež jsou překážkou socialistickým cílům? Tyto otázky jsou pro marxisté aktuální, protože Marx pojímal socialismus jako sebeemancipaci pracující třídy. Jinými slovy, něco, co musí lidé dosáhnout sami. Existuje nebezpečí toho, co Lev Trocký nazval substitucionismem. Jinými slovy, když se revoluční strana postaví na místo pracující třídy a drží moc jejím jménem. Marx a jeho spolupracovník Friedrich Engels varovali proti této tendenci v socialistickém hnutí jejich doby, zejména v případě následovníků francouzského komunisty Augusta Blanquiho, který pojímal revoluci jako puč malé skupinky spiklenců. Tím se dostáváme k zásadní otázce vztahu strany a třídy. Nejprve se vymezím pro vůči sociálně demokratickému pojetí vztahu strany a třídy. Je to důležité proto, že ČSSD je největší levicová strana. Podotýká však, že se jedná o klasickou koncepci sociální demokracie. Dnes ČSSD vztah strany a třídy většinou ani neartikuluje. Implicitně však z něho vychází. V klasických teoriích sociální demokracie, ke kterým před rokem 1914 neexistovala ze strany marxistů opozice, měla strana ve směřování k socialismu ústřední roli. Tento vývoj byl však zpracován jako plynulý postup, plynulý vývoj skrze růst sociálně demokratických organizací směrem k socialismu. Na růst masové strany pracujících se pohlíželo jako na nevyhnutelný důsledek tendencí kapitalistického vývoje. Sociálně demokratický klasik Karel Kautsky tvrdí, cituji, čím větší počet proletářů, gigantičtější armáda nadbytečných pracovníků a ostřejší opozice mezi vykořisťovateli a vykořisťovanými, krize vznikají přirozeně se zvyšující se měrou a takové hnutí vychází z třídních antagonismů. Nemůže se setkat s ničím jiným než přechodnými porážkami a musí v posledku zvítězit. Revoluce nejsou činěny vůlí, přicházejí s nevyhnutelnou nutností. O co šlo Kautskýmu, bylo vítězství ve volbách. Nemáme žádný důvod věřit, že ozbrojené povstání hraje nyní ústřední roli, říká Kautský. Je to spíše, parlament je nejsilnější pákou, který může být použit pozvednutí proletariátu z jeho ekonomické, sociální a morální degradace.
Co je pro sociální demokracii ústřední, je to, že strana reprezentuje třídu. Kautský sám měl skoro patologický strach z toho, co učení lidé mimo neorganizovaní ve straně. Před rokem 1917 nebyl tento sociálně demokratický model nikým zpochybňován, kromě anarchistů, kteří odmítali jakýkoliv pojem strany. Je však nutno podotknout, že před první světovou válkou nebyla sociální demokracie Paroubek, Gross nebo Schröder, ale živé a zejména v Německu masové hnutí, zahrnující spolky, kulturní organizace, několik novin, odbory a tak dále. V první ruské revoluci v roce 1905 vznikly Sověty, dělnické rady, které měly původně koordinovat stávky mezi podniky. Ale ani v této době jim nebyla přisuzována jiná role než nějaké ruské zvláštnosti, experimentu, který se realizoval jako výjimka. Lev Trockij jako mladý předseda Petrohradskému sovětu ve své analýze událostí, kde zácen prospekt z roku 1905 nezměňuje. Stejně tak Luxemburgová ve své analýze událostí 1905 masové stávce odstranila a sovětek neomoří. Jejich klíčová role se pak projevila v roce 1917, kdy se Sověty staly základem struktury Nové ruské republiky. A později v letech 1918-1923 v revolučních vlnách v Německu a Maďarsku. Vraťme se ale k otázce strany. Nyní prolomím určité tabu, které na radikální levici v Česku dosud panuje. Zmíním osobnost, která se pro mnohé stala neprávem symbolem minulého režimu. Rád bych ji uvedl básníka a disidenta Igora Bondyho, tedy člověka, který byl ze minulého režimu zakázán a který rozhodně nemůže být obviněván z toho, že se stalinismu zastává. Čtu tu básník teda. Nejsem nakliknutím mladina, až ho potkám, nabídnu mu flašku vína a jistě s ním stávám v povídání. Lepší čas, než je s naším liberální stranou. Jak velký zkrachovalec, jak strašně poražený, že sotva najde se druhého na zemi. Kdo prosral více nadějí a více víry, že pro důvěru budoucnost nezbylo ani štíry. Zkusme tedy strávit chvilku času imaginárním povídání se Slaninem. Lze z tohoto zkrachovalce v uvozovkách zakládat něco, čím se můžeme inspirovat? Pokud se totiž chceme seriózně zabývat otázkou toho, jak se mají socialisté organizovat, nevyhneme se čtení tohoto člověka, ze kterého udělal minulý režim svou dogmatickou interpretací studeného svatého, jehož dílo neinspirovalo tak kritickému promýšlení, ale jehož citáty se bylo disidenty po hlavě. Pokud jej však čteme jakožto primární text, můžeme se na jeho dogmatismus udělat vlastní názor. Co třeba následující pasáž z filozofických sešitů? Cituji. Čemu nás však skutečnost a dějiny učí, je to, že národy a vlády se nikdy ničemu nenaučili a že nikdy nejednali podle poučení, jež si měli z dějin vzít. Každá doba má tak zvláštní okolnosti, je to tak individuální stav, že je měl nutno rozhodovat se z něho samého a jen tak se je možno rozhodovat. Je to citát z filozofických sešitů. Nelze tedy mechanicky přenášet zkušenosti z jednoho období do druhého. Pokud máme toto na vědomí, můžeme se podívat, jak je tomu s jeho teorií politické strany. Jeho dílo můžeme chápat jako boj proti fatalismu, jaký najdeme například u Luxemburgové. V jeho spise jsou přítomny dvě tendence. Za prvé je se přítomen důraz na náhlou transformaci vědomí návazně pracující, na neočekávané výbuchy hněvu, které charakterizují aktivitu návazně pracujících. Při pozorném pohledu do dějin pak můžeme reagovat na pesimismus, který někdy doprovází socialisty v 21. století. Například v 70. a 80. letech 20. století v Československu se zdálo, že obyčejní lidé rezignovali na jakoukoliv aktivitu proti systému, že pouze utíkají na své chalupy. A najednou 17. listopad 89 jako jiskra, která zažehla oheň
který splatil národní stalinistický režim, který se rozsypal jako dobrý sparák. Byly revoluce, které šly ještě dál. Lenin tuto spontanitu reflektuje a přijímá, když říká, že dělnická třída je instinktivně, spontánně sociálně demokratická, což jeho době znamenalo, revolučně socialistická. Nemusíme ovšem být marxisty, abychom tuto tendenci k národní zratu přítomnou dějiná zahléli. O té mluví stará česká filozofie Tao Te Ching. Teď budu citovat jednu básně z Tao Te Ching. Prejavující se energia T je ve skutečnosti len sled cesty Tao. No to, jako se cestou Tao věci uskutečňují, je nevypočítatelné jako dravý živel. O, aká nevypočítatelná spontánnost a šialená dravost. Akoby tato spontánnost a dravost byly v jádře její základnou podobou. O, aká premýšlenost, akoby byly v jádře ukryté všechny věci. O, aká nerozeznatelnost, akoby byla v jádře kvintesenciou všech věcí. A akoby tato kvintesence byla v jádře tou její nejpravější pravdou. Nebudu zjedovat se, já docela mluvím. Ale vlastně tam ten důraz na tu dravost, protože se vlastně věci rychle mění ve skutečnosti. U Lenina je ovšem také druhá fundamentální tendence, a to důraz na roli teorie a strany jako její nositelky. Nejznámější výraz této tendence je v knize Co dělat, kde Lenin píše, že bez revoluční teorie není revoluční praxe. Pro něj neznaná strana organizace celé třídy, ale její části avantgardy, ty lidi, jejichž uhlání je do určité míry výjimečné. To neznamená, že pracující cíl není schopná dojít k socialistickému vědomí. Skutečný základ tohoto argumentu znamená, že úroveň vědomí pracující cíl není nikdy uniformní. I když se v revoluční situaci může vědomí pracující cíl rychle měnit, nějaké srdce budou vždy předvídat druhé. I když někteří návazně pracující spontánně přejdou k revolučnímu socialismu, vždy budou muset argumentovat s těmi, kteří tak daleko nedospěli. Pro Lenina to znamenalo také neustále zvyšovat úroveň nejnovějších členů a úroveň nejstarších. Je rozdíl, pokud je někdo aktivistou 10 let nebo 10 dní. Stejně tak, pokud se zabývá revoluční teorií 5 let, nebo se právě přetěžil pro jiným brožuru. Ale neznamená to elitářskou koncepci strany? V jistém smyslu ano, ale není to chybou strany, ale tohoto systému samotného, kde se děje to, že vzniká nevyrovnané vědomí námezně pracujících. Jsou například lidé, kteří aktivně bojí proti rasismu, sexismu a homofobii, a pak jsou lidé, kteří chodí na demonstrace dělnické strany sociální spravedlnosti. Koncepce revoluční strany tedy předpokládá, že se v jejich řadách budou soustředovat ti nejpokročilejší, nejodhodlanější a nejvědomější aktivisté. Je přímo postavené na tom, že takové lidi chce získávat a zapojovat do své činnosti. To dnes v českém kontextu znamená usilovat o to, zapojit všechny ty, kteří jsou schopni a ochotní se veřejně angažovat a zároveň jsou přesvědčení, že tento systém je v podstatě nedemokratický a z něj vyvozený radikální změnou. Pokud se vrátíme ke klasické definici revoluční strany jakožto strany proletariátu, vyplývá z toho, že stranu bude vytvořit menšina celé třídy. To však neznamená, že by se měla strana od zbytku třídy izolovat. Naopak, ve živém spojení s ní by zdegenerovala do sebe zhledanou sektu. Prakticky si to můžeme představit tak, že v nejrůznějších kampaních, odborových organizacích a hnutích jsou přítomní členové revoluční strany, kteří jinak usilují o úspěch činnosti, kterou dělají společně s lidmi mimo stranu, zároveň veškeré své zkušenosti a informace o naléhavosti toho či onoho tématu či zápasu přidávají členům strany skrze reporty na stránkách organizace. Tak se dají veškeré síly takto zasítivaných aktivistů soustředit do jednoho bodu, například na velkou demonstraci proti rasismu nebo reformám, na blokádu Gilbert národního parku a tak dále. Socialistická solidarita je poměrně malá organizace, má však za cíl vybudovat dlouhodobé perspektivy masovou stranu,
která bude aktivistická. Ještě její práce bude na rozdíl od KSČM a ČSSD mimo parlament, bude zakořeněná v hnutí. Podívejte se na časopisu Solidarita, v jakých hnutích jsme byli za hnutí. Nezákladná, pro Altu, hnutí podchvátek v Iráku, protestek proti mezinárodnímu mírovému fondu. Která bude mít členy na pracovištích a ve školách a posouvat toto hnutí dopředu. Která bude moderní levicí, bude aktivní proti rasismu, sexismu, bude nejen červená, ale také zelená. Je taková strana znamená, že přechod samosprávné společnosti bude něčím více, než je mnohavým snem. Bude mít taky svou organizaci, která tento přechod bude aktivně usilovat.
velmi děkuji za tvůj příspěvek a já hned otevřu prostor pro otázky z publika. Takže máte prosím nějaké dotazy nebo komentáře, tak neváhejte se ptát. Máte představu, v jakém horizontu se tohle může naplnit? Co stala takovouhle vymlehnutím? Nebo už jim je? No, socialty není. Socialty je teďka poměrně malou skupinou aktivistů, ale snažíme se úborně, no. Děláme, co můžeme, jsme velice aktivní, děláme časopis a jsme aktivní v každém hnutí, který se vynouzí. Takže opravdu se snažíme, ale myslím si, že prostě tu stranu nebudeme do skutku prstů, že to bude jako dlouhodobý proces, to prostě nebude za rok. Jo. Protože my chceme jinou stranu, než ČSSD a KSČM. My nechceme stranu, která je parlamentní, my chceme stranu aktivistickou. A to je prostě těžší vybudovat, než parlamentní strana, která se prostě jenom založí. Já jsem sice dorazil z Ostravy jako těsně, takže možná to nebude jako, protože jsem slyšel snad poslední třetinu, ale dvě otázky, takže možná je něco tam vpředu bylo, ale je tu určitý problém, bych viděl, že i strana se může mýlit a masové hnutí může mít pravdu. Mám na mysli třeba postoj francouzské komunistické strany v květnu 68, nebo celý vývoj Itálie, který nakonec vyústil v tom, že nepochybně určitou dobu autentická italská komunistická strana se změnila v sociálně demokratickou stranu. A druhá věc, myslím si, že tohle by bylo na samostatnou přednášku, ale druhá věc, ta zelená strana. Jako určitě jo, spíš, že se mi zdá, jako pokusit člověk v Praze všímá, že toho je málo, že ty levicové skupinky jsou málo propojeny s ekologickým tím, ale můžu se mýlit, určitou výjimkou jsou možná nesehnutí, kteří jsou aspoň pro altu, ale stál bych, možná by se měl razit pojem ekosocialismus, který byl přinejmenším jako v 80. letech, v 70. letech, když ještě byly silné levice a křídla v německých zelených, tak jako byl to důležitý program, knížka Tyarema a některých další. Takže jenom ty dvě věci. Jo, díky za zajímavý příspěvek. Já bych s Petrem naprosto souhlasil s tím, že se strana může mýlit a že masové hnutí může mít pravdu. Jo, prostě je nějaká stávající situace, kdy to hnutí prostě je vepředu se tou stranou. Což se stalo například v 68. kdy teda ta komunistická strana se nedávala považovat za autentické levicovou stranu. Ale může se to prostě stát i autentické levicové strany, prostě revolucionáři nejsou vševedoucí, nejsou to bohové. A někdy to hnutí prostě má pravdu. No. A co se týče té zelené levice, určitě by bylo proto, aby existovalo větší propojení mezi ekologií a socialisty. My se o to snažíme, jak se dá. V pátek jsme tady měli velice úspěšný seminář o ekologii na půdě právě dnu antikapitalismu, který organizuje SOCO. Takže to propojení tady vzniká. Já jsem to velice rád. To tady vzniká, ale já si myslím, že to je prostě perspektiva do budoucnosti ještě nějakým způsobem víc to promísit. Ale já jsem, myslím si, že prostě pro nás to je závazek, že musíme skutečně jako sociolog být zelený. Vlastně musíme mít, co se děje, máme třeba v časopise Soudry, kde máme článek o ekologii na pokračování, opravdu se snažíme být moderní levicí, ne tou levicí konzervativní, která betonářskou, která nechci teďka jmenovat, ale prostě právě která tady existuje. Dobrá, prosím. Já
Všichni hodně se vycházelo, že vlastně z toho, co si představil, vypadala jako prostě sosouká se rozroste. Je to tak, že představ se jako novou stranu, novou politickou stranu, jako nějakou jako rozšířenou sociou. Nebo si myslí, že by měla, že by měla vzniknout prostě úplně nová strana, na které se sice podívala, tak měla třeba nějaké další podměny. No, tak jsem to úplně nevěděl, jako sociokrace rozroste. Já jsem myslím, že ta strana by byla, kdyby byla větší, tak by byla kvalitativně jiná. Ale s tím, že jak s tebou Honzo, asi by nemohla nastat situace, kdyby jsme se třeba museli s někým sloučit. Že prostě v Německu se setká organizace Mars 21 je součástí většího skupení Die Linke. A prostě funguje tam jako nezávislá platforma. Ve Skotsku jsou všech odběr zpátky, jeden čas fungovala jako platforma v rámci skotské sociologické strany, prostě jako strana ve straně. Takže si myslím, že tato situace může přijít, kdy sociolog prostě skutečně se stane součástí nějaký jiný platformy. Ale myslím si, že i v tomhletom, i v této konstelaci by si měla zachovat svůj identitu, jakožto poměrně nezávislá, například vydávat svůj časopis v rámci té platformy. A myslím si, že to není jenom jako, že co bude, že prostě bude větší to, a bude to ve větším měřítku, to, co děláme. Já si myslím, že prostě v budoucnosti bychom se například měli zúčastnit voleb. Jo. My na rozdíl od anarchistů neodmítáme volby, anarchisté odmítají volby úplně. My samozřejmě říkáme, že parlamentní volby nejsou to zásadní, že je to pouze pouze pomocný prostředek, že vlastně zásadní je práce v hnutí, práce našich členů, kde pracují v zaměstnání, vlastně být aktivní, organizovat. A že parlamentní volby jsou jenom prostředek k tomuhle. Nicméně parlament ten rok nezavrhujeme, takže to si myslím, že by celá byla změna oproti současnému stavu. Právě, jestli jsou nějaké další dotazy. Prosím. Led to the old regime smashing the movement and had
see the necessity of today of smashing capitalism, they have to be organized and have to intervene in those struggles going on. But also I think what's happening in many countries now is that revolutionary organizations are also in broader formations. Yes, and that's also possible that you can have different electoral alliances. But I think what's very important is that people that are, you know, consequent anti-capitalist revolutionaries, that they are still organized, even if they are in broader formation. Yes? I can just tell you a little bit about Poland now, because it's maybe even worse than in the Czech Republic when it comes to the official left. It's very weak, you know, parliamentary. There's not really a parliamentary left. But we have this new movement called the Polipot movement, which is led by a rich businessman. and the last thing now has happened, they created an alliance where the Polish Polska Partia Pracy, the Polish Labour Party, has got into this alliance. And this is the danger of being too, you know, opportunistic, because now you have to. Now they are in an alliance with a businessman that says we should not increase the minimum wage in Poland. So, you know, it's dangerous to go into alliances that are with liberals and, yeah, with businessmen. I'm sorry to interrupt there. Could you make it a bit shorter, please? Yes, formulate the question. Yes. Be, no, it's not really a question. That's all right. But do feel free to formulate your question, actually, if there's some. Or No, it's not really a question. As a comment. Just my comment, yes. Right, thank you. Přeložit ten příspěvek Elise Brondien, která bude ještě dneska vystupovat, na naše kolegyně z polské organizace Pracovníčná demokracie, dobře, děkuji, se týkal zkušenosti z východního bloku, jde vůbec o to samotné slovo strana, které se v bývalém východním bloku vnímá trošku jako zprosté slovo. A Elise také komentovala minulost i třeba velmi radikálních organizací v bývalém východním bloku, jako byla Polská solidarnost, které ovšem neměly vyústění v žádné další organizaci, kam by pracující mohli přecházet. Skončilo to jakýsi kompromisu. A mělo to tedy adekvátní vyústění. Elise říkala, že taková to organizace podle ní je naprosto nutná, kde se budou združovat antikapitalisticky smýšlející lidé. A potom se tedy svěřovala s tím, že situace s etablovanou parlamentní levicí v Polsku je možná ještě horší, je tady jenom jakési hnutí Palikot, které se proklamuje jakožto levicové, ale je vedeno v podstatě bohatými liberálními biznismeny a tak dále. Já možná, abych to nastavil nějakou otázkou, jestli Martin by se mohl komentovat nějak obecně právě situaci v bývalém východním bloku jakožto nějak specifickou a co z toho vyplývá pro budování organizace pro nás z bývalého východního bloku. Jaká jsou tady specifika, která nás případně odlišují od budování
do organizací v západní Evropě. Já si myslím, že ve východním bloku máme prostě situaci mnohem těžší než ve vyspělých západních zemích. To si myslím, že je prostě fakt. My jsme třeba tady v České republice museli budovat organizaci na úplně zelené louce, prostě od nuly. Tady byla veškerá autentická vedice zničená vedlým režimem. A prostě nebyly tady nezávislé odbory, že jo? Prostě odbory jsou do značné míry byrokratická záležitost jako český, jako v Česku. Já jsem viděl včera Joe Carda mluvila o tom, že Británie jsou odbory součástí antifašistických mobilizací. To je prostě v Čechách nepředstavitelný, že prostě tady odboráři šli na mobilizaci proti rasismu. Že jo. Takže prostě v těch podmínkách se vůze pracuje a myslím si, že druhá věc, kterou tady máme těžší, je, že tady prostě panuje hodně silný antikomunismus. Jo. Že to je antikomunismus je prostě fenomén, kdy se negativní zkušenost s novým režimem, která je oprávněná, kdy se prostě přelejvá, kdy se paušalizuje a kdy se tím bije po hlavě levice jako celek, že jo. Já si myslím, nechci být tak pesimisticky, já si myslím, že ta situace se mění, takže už to není tak hrozně jako to pamatuju například před 10 lety, kdy tady skutečně neexistoval žádný hnutí, kdy tady bylo anarchisti a my. A dneska tady jako houby polešky, jako zůstaly nové iniciativy, byly tady, než tady byly nezákladá, kde jsme byli aktivní, a dneska tady je především provád, kde jsme aktivní, což je něco, co bylo před 10 lety nevítaného, že by aktivisté a odborázy společky v jedné platformě spolupracovali. Takže situace se mění a i tento antikomunismus už není tak silný jako býval, tak antikomunistická karta je ohraná. Kdy to prostě právě se snaží aplikovat každou chvilku, to už je vlastně její poslední hlavní zbraně, ten antikomunismus, a už to vlastně tolik nefunguje tím, jak lidi na vlastní kůži zažívají realitu volně tržního kapitalismu. Že oni prostě jsou naštvaný na to, v čem žijou, už tolik neslyší na nadávání na minulost. No. Dobrá, děkuji. Je nějaký další dotaz, prosím? Tak když někdo, tak já bych přece jenom ještě, já jsem se předtím nepředstavila, Jarka Richtrová. Já myslím, že ještě si Šáfou možná moc nemluvil, budu trošku agitovat pro Soco, aby, i když nejsem členkou, jenom takovou vlažnou příznivkyní, že vlastně mám pocit, o tom se tady taky včera mluvilo, že důležitá je tam ta denní práce nebo průběžná práce jako s veřejností prostě v ulicích, že vlastně jako mi přijde až obdivuhodný, že vlastně Soco prostě pořád trvá, že každý čtvrtek jako u městské knihovny je to ještě stánky, že prostě asi jako, že tady jako, myslím, v téhle práci je takový jako jistý přínos, i když pomalej, tak vlastně to zase je jako hodnotnější svým způsobem, než třeba nějaký kecání, hádání v nějaký politický straně. Takže tady ten aspekt, co připomenu. No, jako určitě bych s tebou souhlasil, teďka teda přechodně zelené stánky nejsou, ale jako právě zase se mnou musíš to obnovit, ale určitě bych s tebou souhlasil, že my se prostě nemůžeme stát do sebe zeleného sektoru, to je prostě strašný nebezpečí. Když se prostě soustředíme například prostě na teorii a prostě budeme budovat zrušné zámky a ztratíme úplně kontakt s obyčejnými lidmi. Já si myslím, že jsem se na to kladl vždycky důraz, že jsme se snažili dělat ty stánky na ulicích, komunikovat s nimi jako mimo organizaci. Je to strašně, strašně důležitý, už pro duševní zdraví naše, že jsme prostě vlastně, se nestali nějakýma revolučníma mašinama. Když se to ale někde píše, že ty stánky jsou jako tak
takhle jenom si můžu krátce komentovat, pracujeme na tom, aby jsme je obnovili, jo, tak přechodně teďka nebyli a pracujeme na tom, aby byli opět. Ale já spolu si pokud máte další dotazy nebo komentáře. Jeden dotaz na tom, Martine, co se týče právě té zkušenosti třeba z Německa, jak jsem zmiňoval ten příklad strany Die Linke, nebo spíš jak se, je to tedy německá parlamentní strana, relativně úspěšná, dosahuje, já nevím, kolik dostává, 10% nebo volbách, tak nějak. A již součástí jsou vlastně naši němečtí kolegové z Marx 21. A ten se strana je zajímavá tím, že v sobě združuje mnoho elementů, tedy kromě toho, že tam jsou, že tam je naše sestupka organizace, tam ta strana byla zakládaná i členy, kteří vzešli z bývalé východoněmecké vládnoucí strany SED, tak a přijedoval jsem tam části odborového hnutí z bývalého západního Německa a tak dále. Myslíš, že ta zkušenost Německa by se nějakým způsobem dala aplikovat na naše podmínky? Především mluvím o tedy transformaci velmi jako za tvrdých struktur třeba i v KSČM, jestli se dá počítat s tím, že část KSČM by se mohla zachovat podobně jako část bývalé SED v Německu a případně nějakou novou stranu. Já tady fakt nechci vařit z vody, no. To jsou strašně těžké otázky, tohleto strategické. Jako na který ani nemám mandát, prostě mluvit teď o tom doby, jako kdyby se socom chtěla transformovat ještě nějakou jinou stranu, tak doby, koho by oslovila. Jako jsou tak, určitě bych viděl nějakou symbiózu nebo syntézu socom s proalpem, jako kdyby se měla vlastně dělat nějaká nová politická strana ze sokem, ale tak skutečně to jsou strašně, prostě nemůžu dovolit říkat takové věci, jo. Jsou mé interní úvahy a... Tak já bych jenom chtěl podotknout, že si můžeš dovolit říkat nějaké věci a komentovat na ty otázky, které můžou být zajímavé, ale vás poprosím, jestli máte ještě nějaké další dotazy. Prosím. Když ta strana se má účastnit nějakých, že aby byla vůbec vidět, že jo, a nějaké té soutěže, tak je na to potřeba docela dost financí a kdy ty finance vzít a neuštínit se zase tím kapitálem, jo, prostě že, a podnikatelským a nemusíte spojit s nějakým Babišem třeba. Já přesně nezdám situaci tý linky, no, jako, myslím, že i to parlamentní strana tak bude financovaná z parlamentních příspěvků, jako je to v Čechách, ale jako taky nechci vařit z vody, ale asi no, z členských příspěvků, že jo? Jo, já to právě nevěřím, proč ty členské příspěvky by mohly stačit na to, aby mohla konkurovat stranám, který mají prostě miliardový, že jo, příjem. A ten příspěvek do státu dostane až po nějakých, dosáhne nějakých procent, že jo? To se jako málo komu povede. Bez toho, aniž by... Já si takhle myslím, že jako aktivistická strana by měla fungovat jinak než ty velké strany. No. Že ty velké strany prostě se spojí na mainstreamový média a členství je pasivní. Když to, já si myslím, že bychom měli chyt stranu, která by se reprezentovala především v ulicích, mezi lidma, přímým kontaktu s lidma. Jo. Jako na těch stáncích, na ulicích, prostě na demonstracích, prostě stranu aktivistickou. To je prostě jako náš cíl, jo. My prostě nepotřebujeme tolik jako, jako,
jako, ne, jako velký média. To je prostě taky, jo. Dobrá, jestli další komentář nebo otázka, prosím. Ne, já jsem chtěl jenom dodat, že strana musí být taková, aby lidi byli čestní, především, aby měli nějaký smysl, aby to dělali ze srdce, kvůli tomu, že cítí nějaký, tak jak to dělají kapitalisti, že cítí nějaký majetky a podobně, někde tamhle být nějaký ty dozorčí radě a 2 miliony za to, že jo, ale aby to dělalo od srdce, kdyby to dělalo zadarmo. Protože se to musí pomáhat lidem. A když jsme se jednou do toho dali, tak to musíme dotáhnout jako za každou cenu. Já souhlasím, co organizací je, si myslím, že všichni to děláme zadarmo, nemáme za to žádný peníze. Tenhle ten jako víkend jsme dělali jako několik měsíců s tím, že jsme to děláme dobrovolně. Jo, jsme prostě nadšení aktivisti. No. Pravda, skutečně. A máte další otázky, prosím. Protože myslím si, ještě jakýsi čas, teď má být Majíček, ne? Nebo Maja má být teďka, jo? No, já jsem s tím mluvil před chvíli, že dorazí, tak ještě tu není, tak jako snad je časový prostor, jako jinak se... Ale jest na to prostor pro otázky, prosím. No, tak jasně, já se pro jistotu ubezpečuju. No já si myslím, že jako hrozně důležitý, ale asi nelehké, kde teda ještě získat podporu pro tu stranu. Já jako určitě všemi 20, co si říkal, že s ProAltem, ale mně se to zdá jako svým způsobem, i když To by bylo dobré, ale zdá se mi to málo a spíš bych chtěl tak nějak i ze svých zkušeností, i od stánku, i od těch nejrůznějších iniciativ, i z toho, že třeba je úspěch, nebo rodí se nové pravicové subjekty, třeba v Ostravě jsme měli Okamuru a prostě a chodí na ně dost lidí a je vidět, že lidi jsou teda s tím tradičním establishmentem dost stranickým, ať už jsou to ty strany vládní koalice nebo i ta běžná levicová opozice dost nespokojeně a hledají, ale je otázka, jak v této situaci, kromě těchto subjektů, jako se dostat dál. Pokud by byla síla, bylo by dobré skutečně nějakou sociologickou analýzu, jaký vlastně ten prostor obecně je, jaký ten stupeň té nespokojenosti a z toho vyplývajícího případného zájmu tu stranu by byl. A potom kde ještě hledat, včetně teda, já si myslím, že i v KSČM, i v sociální demokracii by se našly snad skupiny, ale spíš, až tahle ta strana bude přeci jenom trošku silnější. A no, to by, jo, ještě k těm linke. Já mám trošku pocit, ale říkám, to je zase, to je velice obtížné, jestli ta linka přece jenom nepatrně nestrácí ten charakter toho hnutí, jestli není etablovaná. Myslím, že měla i nějaké korupční skandály, ale to jako, jo. A ještě jsem se chtěl jenom konkrétně zmínit, myslím si, že to byly nejenom západoněmecké odbory, ale že přinejmenším těch půjčácích hrála velkou roli ta skupina kolem Oskara Lafonténa, jako bývalého vlastně vicekancléře, který se posunul hodně doleva a prostě stáhl takovou tu silně levicovou část sociální demokracie v sloučení s tím východoněmeckým linkem, ale to je skoro detail technicky, jenom pro upřesnění. Dobrá, prosím, Martin, dnes. Jo, já přesně nevím vlastně, na co mám odpovědět, ale co se týče tý podpory prostoru jako v KSČM, ČSSD, já bych chtěl upozornit na to, protože prostě jako si můžeme vést různý strategický úvahy, jak jako předskupit českou levici, ale prostě trošku je tady masa, to nenadávají zkrátky. Já si prostě myslím, že nic nás nezachrání od toho,
aby se prostě tady pomalu budovali prostě člen po členu prostě aktivistickou organizaci, jo, v různých zhoutích. A to je prostě, to je prostě práce, která se nedá přeskočit. My prostě jsme jiný styl organizace, než je prostě KSČM a ČSSD. My se snažíme prostě jako dělat teorii, jako teoreticky vzdělávat svoje členy, snažíme se vydávat nezávislý časopis a snažíme se být aktivní hnutí, což prostě tyhle ty strany nedělají, jo. Takže, no. No já bych na to odpověděl, protože možná... Takže jenom, jestli můžete prosím zkrátit teďka ještě ten zpětný komentář, ale prosím. Jo, já si v podstatě myslím to tež, ale myslím si, že spíš o něco později. Pokud by se podařilo něco silnějšího, než je řekněme Socol a plus pro AL, jakýsi silný zárodek té aktivistické strany. A touhle cestou, jako já s tebou souhlasím a myslím si, že to budou menší skupiny z těch dvou stran, pokud. Jo. Rozhodně si nedělám iluze, že velké části, protože to opravdu to gro je establishment. Jako, jo. Tak spíš jenom takhle. Jako, no. Já jsem to právě taky Petra chápala tak, že jako nějaká budoucnost levice představila, že vlastně třeba změna té levice, že se jednotliví lidi, ne jako spolupráci s oficiálníma těma dvěma stranama, ale jako, že jednotliví lidi, že je tam spousta lidí, kteří jako mají tu ideu, ale nemají přízeň k tomu stylu, no, že tam jsou nejrůznější lidi. Třeba by do budoucna přešli do novou levici, tak chápu, jednotlivci. No nepochybně, tady panuje strašně hlad jako prostě po nový levicový straně, no, jako do levicovým subjektu. Ale já prostě jsem trošku skeptický, já si vlastně myslím, že během prostě několika dalších let tady musíme nic jako novýho nevznikne, jako prostě samo. A právě protože tady není ta tradice těch hnutí, jako je na západě, nebo v Čechách. To prostě to nic nenahradí, tuhletu jako aktivistickou grassroot tak aktivitu. Před, prosím, další dotaz. Já teda nechci moc provokovat, ale tady jak ten člověk říkal, že se to musí dělat s Rybíčkem, tak jsem si jenom vzpomněl na jeden rozhovor s Rinko Čechem, který je na YouTube, který je jako z 95, tak tam komentuje dění v parlamentu, kdy právě se jako domlouval ČSSD, ODS na nějakým problému a někdo z těch ODS pak jako prohlásil, haha, umlátíme vás prachama. Jo, protože vy, když to budete dělat srdíčkem, tak nakonec tam zapomenete na nějaký problémy, jo, na nějaký díry, který někdo využije, protože prostě já myslím, že se to týkalo privatizace dokonce. Takže to bylo ještě hned ze začátku 90. let a úplně na začátku. Z kuponovky, nebo myslím z něčeho takového. A nakonec to skutečně tak dopadlo, že prostě jo, se udělalo výhoda desetinásobku, nebo jak byly ty hesla, a většina populace s naprostým klidem by ty svoje knížky prodala a nechala někoho rozhodnout za sebe. No, takže to je jenom k tomu, abyste, až něco budete dělat srdíčkem, tak abyste se ještě zamysleli. A pak druhá věc, s tím financováním podle mě není vůbec žádný problém. V momentě, kdy se vám podaří prosadit třeba ten základní příjem, tak budete mít dost lidí na to, který budou tak nějak aspoň třeba skromně zajištěný a pak už to bude skutečně jenom o tom, aby jste neměli úplně utopistický jako myšlenky, jo? Protože zase musíte brát v potaz poptávku tohohle z toho národa a většina lidí, myslím tím jako prostě včetně vesničanů, jako tak koukají vždycky na to, jestli ten člověk je úspěšný v biznise. Pokud prostě jo, nemáte nějaký peníze, nebo jako vypadáte, že jste úplnej vandrák, tak vám nebudou věřit vůbec nic. To je jenom tak. Já bych se no, já si myslím, že jsou prostě věci, které jsou pro revoluční levice zapovězení, že jo. Prostě pro nás je prostě zapovězení
jako využívat kapitál, tak by se potřebovali sami sebe, jo, no prostě, když prostě, jestliže prostě pravice řekne utučená vás prachama, tak my prostě musíme proti ním zvedit něco jiného, no, já si myslím, že prostě pravice má peníze, ale věc se pravice má prostě ideje, my prostě musíme my prostě musíme stavit na ideách jako sociální spravedlnosti a rovnosti a to je to, čím si na lidi oslovovat. My prostě nemůžeme oslovovat jako lidi tak jako pravice. Dobře, Lukáš Patoška se hlásil na zem, ale už se nehlásí. Dobře. A někdo jiný, prosím? Dobrá, tak už nejsou žádné další dotazy, tak já poděkuji velmi Martinu Šapkovi za vystoupení a za účast tady. A nyní se můžete těšit na vystoupení Honzy Majíčka.